Jaké byly tvé první zkušenosti s intimitou a sexualitou? Na co si vzpomínáš, že jsi vnímal či vnímala jako dítě, jako dospívající a pak jako někdo, kdo začíná žít intimní život? Za víc než 20 let, co lidi provázím v oblasti intimity, sexuality a vztahů, musím říct, že pro mnoho z nás tyto vzpomínky nejsou jedny z nejlepších. A i pokud nejsou vyloženě škodlivé či zraňující, tak minimálně nebývají podporující. Mnoho z nás jsme slyšeli jako děti, nesahej si tam, to se nedělá. Mnoho z nás jsme v období dospívání prožili sexuální výchovu, která ve škole byla spíš fraškou, než že bychom se dozvěděli něco skutečně užitečného pro náš budoucí sexuální život. A někteří své první vzpomínky na vstup do světa sexuality nepovažují za ty nejlepší a někdy jsou vysloveně zraňující a nebo dokonce traumatizující. Já osobně jsem žádné trauma v oblasti sexuality nezažila, ale stejně, když mi bylo 20, tak jsem si říkala, vždyť v tom sexu přece musí být něco mnohem víc, než co aktuálně zažívám. A to mě dovedlo na cestu učení se. Začala jsem jezdit na kurzy, kde jsem se dozvěděla mnohem, mnohem víc, než o sexualitě a těle. I když to vše bylo zahrnuto. Ale hlavně jsem díky vědomé práci s tělem a sexualitou začala konečně víc do hloubky poznávat sebe. Nejenom svoje tělo, ale i svoji duši. Začala jsem znovu vnímat své už roky potlačované emoce. A díky tomu jsem se mnohem víc ukotvila v sobě. Konečně jsem se začala cítit doma, sama v sobě a ve svém těle. A také, aniž bych to tehdy ještě věděla, tím započala i moje profesní dráha, protože dnes už je to přes 20 let, kdy provázím i ostatní v oblasti vztahů a intimity. A velká část mé práce je pomocí druhým právě v této oblasti. Na kurzech pro páry pomáhám dvojicím, aby znovu našli sebe a svou lásku i vášeň. Ať už vstupují v rozpoložení, kdy si jen vztah chtějí vylepšit, a nebo kdy vztah chtějí doslova zachránit. Na 10denním výcviku Kortač zase lidem pomáháme, aby hluboce poznali sebe ve svém těle i ve své duši. Tyto kurzy jsou zážitkové, jsou živé, jsou s fyzickým setkáním. Ale teď mám pro ženy i něco, co lze absolvovat z pohodlí domova a z jakéhokoliv místa na světě. Je to 4týdenní online kurz určený ženám s názvem Láska, tělo, intimita. Je to 4týdenní cesta, na které ženy provázím, aby byly v hlubším kontaktu se sebou, se svým tělem a se svým potěšením. A k tomu často potřebujeme jít i cestu určitého uzdravení sebe, uvolnění toho, co v nás bylo zraněné a bolavé, ať už na vědomé nebo nevědomé úrovni. A současně sexualita je nádherná, tvořivá síla. Takže i v kurzu, který patří tělu, intimitě a sexualitě, se věnujeme jak tématům uzdravování toho, co je v nás bolavé, anebo zkrátka nerozvinuté. A současně se ale věnujeme i tomu, jak využít tuhle krásnou sílu, která je naším rodným právem, která je naší součástí. A moje osobní zkušenost, ale i zkušenost lektorky, která provedla už mnoho tisíc lidí
na živých seminářích, je, že když se znovu zabydlíme ve svém těle, tak jsme mnohem živější, zdravější, radostnější, jsme vnitřně silnější, jsme napojení sami na sebe, jsme propojení s tím, co je pro nás osobně v životě důležité a kam chceme jít. A tak tě moc zvu na tuhle cestu z hloubky svého srdce, protože vím a znovu vidím, jak je pro nás obrovsky léčivá a transformační. Pokud jsi žena, můžeš teď vstoupit do 4týdenního kurzu Láska, tělo, intimita, který probíhá online, ale který současně provázím. Co to znamená? Každý týden se ti otevře video s obsahem pro daný týden a jsou v něm i akční kroky. Něco, co potřebuješ udělat a prožít, aby si se posunula dál. Také jsou obsahem meditace, vedené vnitřní cesty, které tě posouvají díky tvému prožitku. Navíc máme uzavřenou facebookovou skupinu, ve které můžeš a nemusíš být aktivní, ale doporučuji do ní alespoň nahlédnout, protože i to, že si můžeš přečíst příběhy žen, které se rozhodly sdílet a jejich zkušenosti, je obrovsky obohacující. A já se znovu a znovu setkávám s tím, že ve skupině sdílí i ženy, které nejprve si říkali jenom tak nakouknu. Ale jak říkám, toto je dobrovolné. Navíc máš možnost klást mi otázky a já zpravidla na drtivou většinu z nich odpovídám. A současně posloucháš i odpovědi na dotazy jiných žen, které se často zeptají i na to, na co jsi se třeba chtěla zeptat ty sama. Pokud máš pocit, že teď zrovna nejsi v období, kdy bys měla spoustu času na osobní rozvoj, tak tě možná potěší zpráva, že ke kurzu pak máš přístup na celých 5 let. A to nejenom znamená, že můžeš jít i svým tempem a můžeš jít i pomaleji, nebo některé části kurzu či úkolů si nechat na později, ale znamená to také, že se k němu můžeš vracet. A s odstupem třeba roku si znovu vše projít, protože často, když jsme o rok dál, najednou vidíme mnoho věcí jinak. Tato nabídka, přístup ke kurzu na 5 let a živé provázení, je aktuálně poslední, kterou k danému kurzu plánuji. Takže pokud chceš být u toho, neváhej a využij toho.